Procvičí si čtení jednoslabičných a dvouslabičných slov s otevřenými slabikami, které mají na počátku dvě souhlásky. 100. Spí. Čte. Krá. Kdo. Kde. Kdy. Kdysi. Kdyby. Kdesi. Stáje. Stele. Spíme. Staví. Stuha. Slyší. Sláva. Spíme. Skočí. Šlape. Šlehá. Zpívá. Zlatý. Krájí. Křičí. Klečí. Kráká. Klove. Kváká. Kdáká. Klouže. Celé video si nyní přehraj znovu. Stlum si zvuk a přečti všechna slova.